sledovat, si otevřeme Bibli v 8. kapitoli Lukáše. Budeme číst ten úvod 15 veršů. Potom Ježíš procházel městy a vesnicemi a přinášel radostnou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy uzdravené od zlých duchů a nemocí. Marie, zvaná Magdalská, z níž vyhnal 7 démonů, Jana, žena Herodova správce chůzy, Zuzana a mnohé jiné, které se o ně se svých prostředků starali. Lidé se k němu scházeli ve velkých zástupech a přicházeli z mnoha měst. Mluvil k ním v podobenství. Vyšel rozsévač rozsívat semeno. Když rozsíval, padlo některé zrno podél cesty, bylo pošlapáno a ptáci se zobali. Jiné padlo na skálu, vzešlo a kusklo, protože nemělo vláhu. Jiné padlo doprostřed trní, trní rostlo a udusilo. A jiné padlo do země, dobře vzrostlo a přineslo stonásobný užitek. To řekl a zvolal. Kdo má uši k slyšení, slyš. Má to pokračování, které byl čist taky, protože Ježíš toto podobenství vysvětlil. Což nebývá vždycky, ale tady to máme, tak z toho využijeme. Jeho učeníci se optali, co to podobenství má znamenat. On řekl, vám je dáno znát tajemství Božího království. Ostatní však jen v podobenstvích, aby hledíce neviděli a slyšíce nechápali. Toto podobenství znamená, semenem je Boží slovo. Podél cesty to jsou ti, kteří uslyší, ale pak přichází ďábel a bere slovo z jejich srdcí, aby neuvěřili a nebyli zachráněni. Na skále to jsou ti, kteří s radostí přijímají slovo, když je uslyšeli, protože v nich však nezakořenilo, věří jen nějaký čas a včas pokušení odpadají. Semeno padlé do trní jsou ti, kteří uslyší, ale potom je starosti, majetek a rozkoše života dusí, takže nepřinesou úrodu. Semeno v dobré zemi jsou ti, kteří uslyší slovo, zachovávají je v dobré a upřímném srdci a s vytrvalostí přinášejí úrodu. Takže téma známe nadmíru, nicméně zde Ježíš mluví o Božím království jako o tajemství. Nebuďme proto domýšliví, že už všechno víme, protože to už jsme jednou, dvakrát, třikrát slyšeli. Četli jsme to, známe to a věřme, že nám i dnes Duch Boží, každému z nás, jak potřebujeme, ukáže něco, co by bylo pro nás užitečné třeba v tuto chvíli. Podobenství bývají uvedena větou s královstvím nebeským, je to jako když a následuje nějaké přirovnání. I zde máme na úvod sdělení, že Ježíš přinášel lidem radostnou zvěst o Božím království. Nečekal, až za ním lidé přijdou, ale sám je vyhledával. Šel za nimi, čteme tam, že procházel městy a vesnicemi. A ten druhý moment, který stojí za zmínku, bylo s ním nebe sám. Bylo s ním i mnoho lidí, ale bylo s ním mimo jiné i 12 učeníků. Byli s ním i další příznivci, tady je dost jako vyjmenováno u Lukáše, je dost jako vyjmenováno i ženy. Ale přítomnost těch 12 Ježíšem vyvolených má trošku specifický, trošku zvláštní význam. Bible je nazývá apoštoly a jejich prvořadým úkolem bylo zvěstovat radostnou zprávu evangelium a během Ježíšova působení na této zemi v lidském těle mu byli tak blízko proto, aby byli jeho svědky. Tedy svědky jeho slov, svědky jeho jednání, svědky jeho mocných činů.
být tak blízko, aby to mohli následně věrohodně dosvědčit a taky kvůli tomu, aby viděli, jak to dělá mistr, aby si něco, řekněme, osvojili z toho jeho jednání a chování. Takže na úvod tu máme také dvě myšlenky, které stojí i pro nás dneska za povšimnutí. Za prvé, nečekat za dveřmi našich svatostánků, až na ně někdo zaťuká, až požádá, jestli může dál, jestli může slyšet slovo Boží. Nýbrž jít sami mezi lidi. Nemusí to znamenat, že si stoupneme na náměstí s transparentem Ježíš tě miluje, ale na druhou stranu bychom se neměli stranit kontaktu s lidmi, bydliš i v práci, při volném čase, jen proto, že jsou to nevěřící. Tím, že jim budeme blízko v každodenním životě, jim můžeme třeba následně svědčit i svým chováním a časem, třeba dostaneme i příležitost, abychom je oslovili i zvěstí evangelia. A ta druhá myšlenka na úvod, když existuje nabídka účastnit se osobně nějaké praktické činnosti pro Boží království, teď mám na mysli ty apoštoly nebo ty, kteří s Ježíšem chodili, tak ji pokud možno tuto nabídku využít. Platí, že jednou vyzkoušet může mít pro křesťana větší přínos, nežli přečíst tři chytré knížky. Tak se pojďme vrátit k tomu dnešnímu textu. V ekumenickém příkladu je nadepsán podobenství o rozsévači. A je tady vysvětleno, že semenem je Boží slovo, proto i původcem slova je vždycky Bůh. U proroka Izajáše čteme zaslíbení, déšť nebo sníh z nebec se nevrací zpátky, nýbrž zavlažuje zemi a činí plodnou a úrodnou, takže vydává sívně tomu, kdo rozsívá a chléb tomu, kdo jí. A je pokračuje, tak tomu bude i s mým slovem, které vychází z mých úst, říká mu. Nevrátí se ke mně s prázdnou, nýbrž vykoná, co chci, vykoná zdárně, čemu jsem je poslal. Izajáš 55. kapitola. To platí stejně, když Boží slovo zvěstoval Ježíš, či po jeho smrti apoštolové. Můžeme věřit, že to platí i pro případ, kdy slovo zvěstujeme my. Ale podmínkou je tam jedna podmínka, aby to bylo Boží slovo, opravdu Boží slovo, a ne naše lidské nápady. A když je máme zvěstovat? A proč to Pavel píše svému žákovi Timoteovi? Hásej slovo Boží, ať přijdeš vhod či nevhod, usvědčuj, domlouvej, napomínej v trpělivém vyučování. Dobře, takže vždycky a všichni, dobře. Ale co když neuspějeme? Znamená to, že jsme si teda spletli to Boží i naše slovo? Ano, to může být jeden z těch důvodů, ale ty o těch hlavních důvodech teďka budeme mluvit, protože o tom mluví ten dnešní text. Prosévač prosévá, Bůh prosévá. A jak to dopadá? V našem podobenství Ježíš popisuje čtyři situace. Zrno spadlo buď na ušlapanou cestu, nebo na skálu, nebo do trní, nebo do úrodné půdy. A mělo to nějaké pokračování, nějaké důsledky. Úspěch se dostavil pouze v tom posledním případě, tedy jen, řekněme matematicky, jenom ve čtvrtině, v 25%, 25% úspěšnost. To není velká efektivita, bych řekl já jako ekonom. To není velká efektivita ani u člověka, natož u Boha. Znamená to, že Bůh je omylný?
V listu do Říma je psáno, že o tom, kdo uvěřuje, rozhoduje Bůh. Je to jeho rozhodnutí, předem si ho vyvedl a učil. Jak se toto učení srovnává s čtvrtinovou úspěšností Ježíšově podobenství? Já osobně s tím problém nemám. Chápu to tak, že toto podobenství je určeno nám, lidem, našim uším. Bůh ví, kdo uvěří, ale mně tato znalost nepřísluší. Já mám akorát podle Ježíšova vzoru zasévat, ale vím současně, že Boží úroda není závislá na mé šikovnosti, nýbrž na Boží milosti. To mě může osvobodit, abych nebyl zdeptaný neúspěchem, když se o něco snažím a výsledek pořád žádný nevidím. Pojďme se teda podívat na to podobenství, co jsme četli, z takového jako lidského pohledu. Než začnu, tak uvedu, abychom mu lépe porozuměli, něco o nějaký, že na začátek, je dobré vědět, že popsaný agrotechnický postup, bych takhle řekl odborně, je odlišný proti našim zkušenostem. Je to dobré vědět. U nás se nejdříve skypří půda, zryje, zorá, vláčí a potom se seje. Když to Ježíš opisuje opačný postup používaný v Palestině. Nejdřív se rozhodí semeno, potom se teprve kypří a to semeno se do té půdy vpravuje. Je to asi něco podobného, jako když dosíváte trávník nejprve. Rozhodíte semena po povrchu a následně je hrabičkama vpravíte do půdy a oni vzklíčí a uchytí se a rostou. Takže akorát tím pádem lépe rozumíme tomu setí, co to znamená v tom podobenství. Tímto způsobem rozhodím zemí všude. Tam, kde je vyšlapaná pěšina, tam, kde na první pohled nepoznám, zda je lín jen poprašek, či je tam hluboko na pluh, nebo tam, kde mezi tím povyrostlo nějaké bodláči. A tady začíná ten popis těch případů, které my odhaduju z praxe známe. Co se stane, když se Boží slovo potká s různou půdou, s různým srdcem člověka, jaké nebezpečenství tam číhají. To v prvním případě je zmíněna ušlapaná půda. To jsou lidé, kteří nic nepřijímají, na nic nereagují, dopředu jsou zatvrzelí a odmítaví Boží nabídce. Můžete argumentovat, přesvědčovat, mluvit o vlastních zkušenostích, všechno je marné. Osivo zůstane ležet na holé zemi a Jahve se už postará o jeho uklizení, aby tam náhodou nezapůsobilo. V tom druhém případě Ježíš zmiňuje skálu, lépe řečeno jen slabý poprašek půdy. Je tam slyšení slova, je tam jeho přijetí, je tam zájem, mnohdy i počáteční nadšení, ale není něco, řekněme tomu, výdrž. A potom stačí malá tíseň, malé trápení a rostlinka uschne. V tom šesté verši je za příčinu tohoto stavu označen nedostatek vláhy. Kdežto v tom vysvětlení, 13. verši, se mluví o tom, že slovo nezakořenilo. Kraličtí tam přikládají kořenu a ti kořenů nemaje, na čas uvěří a tak dále a tak dále. Mluví se o lidech. Tušíme správně, že se nejedná pouze o schopnosti darované stvořitelem, to znamená, jak na to, kdo má, aby slyšel, rozuměl, ale že tady tenhle případ má i nějakou lidskou stránku. Z té lidské stránky, jestli přidám zájem, jestli přidám chtění,
jestli přidám vůli, anebo to všechno zavřu oči a zapomenu a uteču od toho. To jsou už věci, nebo situace, které může ovlivnit i člověk, může ovlivnit i to jeho srdce. Ten třetí případ taky známe. Asi ta nebezpeční řeč neřekneme lépe, než to písmo. Starosti, majetek, rozkoše. Rozkoše života. Obecně platí, že když máme srdce něčím naplno zaujaté, už se nám tam těžko vejde něco dalšího, i kdyby to měl být můj duchovní život. Bible nás opakovat upozorňuje na nebezpečí mamonu, touhy po majetku, ale jsou i jiné touhy, anebo touhy s velkým té, které nemusí být o nic méně zničující. Když ovládají nás, místo toho, abychom my ovládali je. Touha pomoci, touha po slávě, touha po kráse, dokonce i touha po zdraví za každou cenu, bez ohledu na všechno. A pod tím slovem rozkoše vidím v dnešní době hrozbu, samozřejmě jako člověk vidí spíš okolo sebe, to je taková vlastnostická. Vidím hrozbu hlavně u té mladé generace, zaměřená, to zaměření směrem užít si, hlavně se nenudit, zažívat stále něco nového, většího, překvapujícího, nevšedního, hned teď. To je důležité. To vidím já u těch ostatních pod slovem rozkoše. Slovo starosti upozorňuje na jinou oblast, nějaké vnější vlivy, které mě zatěžují. Mohu být jejich původcem. Starosti si můžu způsobit sám. Stačí nějaký chybný úsudek při podpisování smlouvy o půjčce třeba. A nebo mohu přijít svým způsobem bez závěr, bez ohledu na to, jak já se v úvozovkách snažím nebo nesnažím. Takové zdravotní problémy obyčejně někdy nespůsobíme my při tomu přidáme něco ze své strany, ale však bývá, že zdraví je námi mnohdy těžko ovlivnitelné. A ty problémy se mohou týkat mě osobně i či mých blízkých. Každý z nás má patrně nějakou starost. A těžko je někomu začít vyčítat, že se těma starostma zabývá. Ale jako u všech závislostí i zde je důležité rozpoznání a důležitá míra. Rozpoznání ve smyslu, které zdravé jsou řešení a se kterými nic nenadělám a měl bych je přijmout. A ta míra, hlídat si míru, to je právě o tom, nedopustit, aby mě problémy zcela pohodily. Bible nás nabádá, abychom si odlehčili u Boha. Na Hospodinu slož svoji starost, postará se o tebe a nedopustí, aby se kdy spravedlivý zroutil. Já jsem opatrný rozdávat taková duchovní moudra na místo pomoci. Funguje to, ale v každém z nás je kousek nevěřícího Tomáše. A tak je dobré si to vyzkoušet každý sám, aby tomu člověk uvěřil. Když jsme si prošli ty tři Ježíšem popsané v kouzovkách neúspěšné případy, kdy to slovo nedošlo své naděje nebo nedošlo svého cíle, máme i naději, že u toho čtvrtého, kdy zrno padne na úrodnou půdu, budeme svědky zázraku. Protože pokud vím, tak všichni teda dosud nevypěstovali obilí, kde by v klasu bylo
stop zemí, aby mohla být vlastně násobná úroda. Ale v té duchovní oblasti úrodnost není dána pouze zemku obilí, ale může pomocí duší dosáhnout jeho člověk tu úrodnost. A úspěch podle Božího měřítka vypadá následovně. Semeno v dobré zemi, jsme četli, semeno v dobré zemi jsou ti, kteří uslyší slovo, zachovávají je v dobrém a upřímném srdci a s vytrvalostí přináší úrodu. Zachovávat a přinášet úrodu. Slovo zachovávat je víc než pouze uschovat, zakopat. Slyšeli jste asi podobnosti o hřivnách, jak tam ten třetí zachoval tu hřivnu tím, že ji uschoval, zakopal. Takhle to není myšleno ani tam, to se Bohu nelíbí ani tam, ani tady. Znamená to podle jednak podle Božího slova také žít a jednak rozšiřovat to Boží slovo i další lidi. Podobně i to slovo úroda, můžeme to chápat taky trošku ve dvou významech. Opět je to jednak výsledek toho Božího slova ve mně, v mém životě. To je ta úroda, kterou ostatní vidí, že jak se na mě to Boží slovo, které jsem přijal, jak se na mě projevilo v mém životě. Jednak jsou to zase to, ta úroda, můžou to být i další lidé, kterým svědčí o evangeliu a kteří potom v tom následném efektu také uvěří a jsou schopni také zase dál svědčit. Semena v dobré zemi tedy mluví o lidech, kteří se nechávají Bohem proměňovat a kteří zachovávají a dále šíří Boží slovo. Konec konců nečetli jsme, ale pokračuje ten text verším 16., kdy Ježíš pokračuje větou: nikdo přece nerozsvítí světlo a nepřikryje nádobu ani je nedá pod postel, ale dá je nasvícen, aby ti, kdo vcházejí, viděli světlo. Takže tady vidíte, jako je to rozebráno, nebo to, co jsme říkali teďka o té oblasti, nebo o tom výrazu, o tom důrazu na to svědectví dalším lidem. V tuto chvíli můžeme uzavřít ten první, trošku zjednodušující pohled, který je zaznamenán v evangeliích. Když zrno padne do takové půdy, tedy když Boží zvěst potká určitého člověka, tak se dá předem stanovit výsledek. Já jsem na tom opatrný, tady na tyhle ty automatizmy a na tyhle ty závislosti, že to všechno víme, protože z praxe vím, že všichni je teorie, ale zelený strom života, takže to platí jak pro naše konání, tak i pro Boží dílo a pro život s Bohem měrou vrchovatou. Říkali jsme taky na začátek, jsme se zmínili o tom, o Božím tajemství, že slovo Boží, že říkat, že jsme to pochopili, že to známe a že už není nic co přidávat, že je to velice, no, řekněme, rouhavé, nevím, ale nadnesené, řekněme. Podobenství o obilných zrnech a různých typech půdy mělo ukázat na Boží slovo a na člověka, na jeho duši. Jenom si uvědomme, že ani ta, když už jsme tady u tohle příměru zemědělského agrotechnického, takže ani ta úrodnost půdy není věc navždy daná, není věc neměná. Půda se zalévá, hnojí, kypří, čistí od plevele a nevím, jaké máte zkušenosti, ale byli jsme svědky, že evangelium se otevřelo i beznadějně tvrdé a odmítavé srdce, které jsme jako politickou na modlitbách vzdali, bych řekl, protože to srdce třeba vzniklo, třeba v utrpení,
třeba poznáním své zranitelnosti a své smrtelnosti, najednou objevil člověk, že na tom něco bude, že Bůh je a že k němu mluví. Další poznámka u Semena zase tého Laskálu čteme větu vzešlo a uschlo, protože nemělo vláhu. Pokud fungujeme my jako rozsévači, tak obvykle nezanecháme za sebou zasetý lán, ať si počká, až zaprší. V praxi víme, že rostlince, kterou jsme zaseli, o člověku, kterému jsme svědčili, že nám nezůstane rostlina, nestane se nám rostlinním. A měli bychom mu podle našich možností pomoci, aby neuschl, aby ho okolnosti nezadusily. Zalévám ho modlitbou, pomáhám svou blízkostí a svými zkušenostmi, investuji do něj čas, vedu ho do písma i do společenství Boží vody, pomáhám mu, jak to dělá. A vedu ho k samostatnosti, duchovní dospělosti, aby se to postupně učil udělat každý sám i on. Může být, že sám jsem někde na začátku duchovní cesty a mám co dělat sám se sebou, ale i potom se z toho nevyhýbám. I potom je moje povinnost hledat pomoc, když na něco nestačí, hledat pomoc u bratra, u sestry, nějaké, řekněme, duchovně zralější osoby, zkušenější osoby. Už jsem se zmiňoval o tom, že o tom důrazu, že Bůh nás nevidí jako pouhé předměty, které svůj osud nemohou ovlivnit. Protože nás stvořil jako svobodné bytosti. Každý z nás je originál, obdařený rozumem, vůlí a schopností rozlišit dobré a zlé, pravici a odlevici. A Bůh touží, abychom se na své osobní duchovní cestě, abychom se taky nějakým způsobem podíleli. Pokusím se vás o tomto tvrzení přesvědčit ještě jedním textem. Na začátku jsme četli z proroka Izajáše nabádání připravte cestu Páně a na to navazuje začátek Markova evangelia, který tuto myšlenku rozvíjí. Tu od prvního verše. Počátek evangelia Ježíše Krista Syna Božího je psáno u proroka Izajáše. Hle, já posílám posla před tvou tváří, aby ti připravil cestu. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Páně, vyrovnejte mu stezky. To se stalo, když Jan Křtitel vystoupil na poušti a kázal, čiňte pokání a dejte se pokřtít na odpuštění hříchů. Celá judská krajina, všichni z Jeruzaléma, vycházeli k němu, vyznávali své hříchy a dávali se od něho křtít v řece Jordánu. Ta slova posílám posla byla myšlena v tu chvíli a naplnila se v osobě Jana Křtitele. Ale co měl Hospodin na mysli tím, připravte cestu Páně. To, jak reagovali Judejci na Boží slovo skrze Jana Křtitele, svátečně oblečení lidé, transparenty, prapory, televizní kamery, sborový zpěv. Bůh touží, aby lidé přicházeli k němu, vyznávali své hříchy a přijali řešení, které pro nás připravil a na znamení toho se dávali pokřtí ve jménu Ježíše Krista, Syna Božího. A když říkám lidé, tak tím nemám na mysli jenom ty zástupy u Jordánu za dobí Jana Křtitele, tak jak to máme v tom Markovi zaznamenáno, ale nemám na mysli ani lidi, kteří přijdou dopředu v dnešní době na výzvu kazatele na konci nějakého evangelizačního shromáždění. Mám na mysli, že Bůh přichází k každému člověku přímo. Týká se to každého, každého z nás. Ta cesta je speciální, výlučná pro každého z nás. Každého se týká tedy i ta výzva k té přípravě cesty. Tedy vyznávání hříchů,
činění pokání a přijetí Pána Ježíše do svého srdce. A stejně tak mluví, souhlasně, mluví i to dnešní slovo, to dnešní podobenství, co jsme tak četli a rozebírali. Boží slovo by v nás mělo být poznat. Mělo být, jak mě znáte, tak víte, že opatrně na to, já jsem opatrný na to, abych zkazal tady hlas a takhle musíš jednat. To, jak jsme Pána Boha, pozná se to, takhle to řeknu. Ne? Takže a bylo to o dvou důrazech toho, jak se to pozná. Ten důraz, nebo ta oblast uvnitř mě, že ne, že mám slovo, uvěřil jsem, ale že je to i nějak vidět, že to vidět, že nějak činíme, konáme, myslíme, jednáme. Na celém člověku by to mělo být vidět a ten směr ven, že tam jsme opakovaně četli o tom, že bychom si to neměli nechat pro sebe, že bychom měli o tom nějakým způsobem svědčit, podělit se o to i s těmi dalšími lidmi. Amen.